dovolenou na Bahamách, vyprodanou halu koncertní a trojku se dvěma modelkama. Svýmu o 10 let mladšímu já bych řekl, nebuď takovej píčus. Chtěl bych být neviditelný, protože by mě lidi neviděli. Moje nejoblíbenější hračka v dětství byla plyšová rybička a když mi ji máma vyhodila, tak jsem s ní nemluvil několik týdnů. Oh, na sexu. Moje nejoblíbenější kniha je Malý princ, protože je to takový dobrý klišé, všichni to znají. Dělal bych profesionálního testéra postelí. Rozhodně čich, protože některé věci a lidi fakt smrdějí. Nejlepší nápady dostávám v MHD, v metru nebo tramvaji.